Už je to pěkných pár týdnů, kdy jsem tu měl naposled nějaký zajímavý reprák. Takže vám to dneska vynahradím a mám tu hned dva kousky od značky UB+. Asi jste o ní ještě někdy neslyšeli, což se nedivím, je to čínská značka s poměrně krátkou historií a musím uznat, že některé jejich produkty vypadají dost divně, ale nedávno do toho pořádně šlápli a první výsledky z jejich nového snažení jsou právě tyhle dva repráky, které vypadají velice zajímavě. Hlavně tenhle větší. Mrkejte na ten design. To prostě vypadá jako DVLA Phantom, kdyby byl čistě kulatej. A jsem fakt zvědavý, jak si v UB+ poradili s touhle konstrukcí. Ale nebojte se, není to stejná cenová kategorie. Tenhle reprák DB1 Double Bass vychází na zhruba 11 000 korun, asi 460 eur. No a tenhle malej mazlík na zhruba 6 000, asi 250 eur. Mimochodem, na ruce mi chybí Oura Ring, protože mi asi odešel. Regulérně se přestal nabíjet, tak teďkon řeším s podporou, jak se k tomu postaví a jak to mám vlastně řešit. Ale teďkon se jdeme podívat na tyhle dva repráky. A začneme u toho většího. UB+, DB1, Double Bass. Tady nějaký základní specifikace a co se mi líbí, že neslibujou žádný šílený stovky tisíce watů, ale jednoduše vám ukážu, jaký výkon mají zesilovače. 40 plus 20 watů. Celkově jsou tyhle střízlivější údaje mnohem víc vypovídající, než tam vidíte šílený čísla, který se předhání, kdo má větší RMS výkon, z toho se nic moc neodnesete. Tady výkon samotných zesilovačů, ale hlavně taky informace o akustickém tlaku. 93 decibelů. Strašně důležitá informace, která u většiny repráků pro běžné používání zkrátka chybí. Fakt se mi líbí, že UB+ se tady nesnaží jít cestou nějaký reklamštiny, slibovat tady nesmysly, ale opravdu ukážou tvrdý data, frekvenční charakteristiku, akustický tlak, výkon zesilovačů, super. Tak se jdem podívat dovnitř, jak to tam vlastně vypadá. Něco tam cinká, slyšíte to? Takže takhle to vypadá uvnitř, tohle to musíme vyndat. To vypadá, jako kdybych otvíral nějakou hvězdu smrti. Nice. Uop. A tady to už je samotný repráček schovaný v tomhle obalu. Mrkejte na to. Ty krásu. To je hezký. To je dokonce moc hezký. Taky něco váží, má asi 2,8 kg a fakt to v tom cítíte. Ale kromě samotného repráku je tady ještě nějaký příslušenství. Hezky zabalený USB-C kabel pro nabíjení. Takováhle podložka, zatím ještě nevím k čemu. Kožený poutko. Furt tam něco cinká, tam něco ještě je? Co to je? Wow! OK, takže tenhle obrázek, co je na krabici, znamená, že ty nohy, které z toho vedou, jsou normálně v balení. No tak to je čumím. Tyhle věci většinou musíte dokupovat zvlášť. A tady máte normálně hliníkový, hezký nožičky přímo v balení. Takže tenhle podstavec drží magnetem a je asi na ty nožičky. Ha! A poutko je přidělaný, drží to hezky. To je docela pěkný. Svak. To je hodně šikovný. A ještě to můžete mít vlastně další, bo tady je ten kus, takže to můžete mít klidně položený na zemi. Třeba nevím, vedle televize, skřínky, kdekoliv. To je šikovný řešení. A ten magnet je naštěstí fakt dost pevný, ale pojďme se teď podívat na ten samotný reprák, protože ten vypadá fakt pěkně. UB+, DB1, Double Bass. A musím říct, že takhle v ruce to působí fakt solidním dojmem. Je krásně těžký, příjemný materiál, je všechno hezky lícuje, kožený poutko tady nahoře, fakt příjemný. Vepředu je mřížka, která je bohužel plastová, ne kovová, což je škoda. Pod ní 1,5 palcový tweeter, ze stran dva pasivní radiátory, není to aktivní řešení jako u DVLA, tohle jsou čistě pasivní měniče, a dole pod tímhle textilem je 4,5 palcový woofer na ty nižší a střední frekvence, který potom zvuk šíří hezky kolem dokola a dopředu vám směřují ty vejšky z tohohle měniče. Vzadu je pak ještě takováhle zdířka s USB-Cčkem a 3,5 mm jack a nahoře takovýhle ovládací kolečko, který můžete točit, klikat na něj a tak podobně. Tak co, jdeme si to zapnout? Tak a zkusíme tam pustit něco, na čem trošku vyzkoušíme, jak hluboko se tenhle reprák dokáže dostat. O,
ovládání hlasitosti pěkně tady nahoře. Zhruba 80%. Takhle už se mi stůl dlouho netřásl. A mrkejte se, co dělají ty pasivní radiátory. Tohle jsou pasivní měniče. To, co s nima hejbe, je jenom ten vnitřní akustický tlak. A teda kmitá s nima jak blázen. Wow. Ha? A ovládání funguje? Ty brďo. To bylo dobrý. Zkusím tam dát ještě něco dalšího. Dáme si tam naší klasiku. Tak ta spodní linka je tady fakt hodně pevná. Krásně zřetelný to luskání i ten hlas. Wow. Tak tohle je hodně pěkné. Tohle se mi hodně líbí. Je potřeba říct, že v té střední části tam není zdaleka takový prostor, taková dynamika, jako jsem zvyklý od jiných repráků, typicky větších, ale na to, jak je to velký, tak to dokáže udělat neskutečnou tu spodní linku. Po té basové složce se to krásně vozí, úplně mi tady klepe se stolem, ty pasivní měniče dělají hrozně moc práce a v tomhle směru ten reprák odvádí fakt dobrý výkon. Jako na tu velikost klobouk dolů. Tohle je hodně sympatický. Jediný, co mi tady docela chybí, je nějaký chytrý hlasový asistent. V téhle cenové kategorii už bych ho tak trošku očekával. Nějaký mikrofony, Google asistent, Alexa nebo něco takového. To tu bohužel není. Na druhou stranu, tady je přímo v balení takovýhle krásný stojánek. No a teďkom se jdeme podívat i na tady tu druhou mršku. Menší UB Plus EUFO S1. Jdeme rovnou dovnitř. Uop. Oh, takováhle barva, jo. Tmavě modrý, s tmavě modrýma doplňkama. Vypadá to trošku jako nějaká džínovina, skoro. A takováhle, jakoby fejková kůže. To je zajímavý, ale není to ošklivý, je to zajímavý. Zase je tady kožený poutko v balení, příjemný touch a USB-Cčkový kabel na nabíjení. A když se podíváme na ten samotný repráček, tak tady máme takovýhle mřížky ze předu i ze zadu. Nahoře potom poutko, nějaký tlačítka pro ovládání a ze spoda takovýhle stojánek plus konektor. Zase je tam USB-Cčko s 3,5 mm jackem. Ty repráky by oba dva měly být nějakým způsobem voděodolný. Tenhle ten větší IPX5, takže by mu neměl vadit třeba déšť a tak podobně. U tohohle menšího by to mělo být podobný, ale nejsem si teď úplně jistý. Ale na rozdíl toho většího je tady zabudovaný mikrofon. Takže ho můžete používat i jako handsfreečko. Uvnitř týhletý poměrně jako kompaktní koule, možná byste s ní mohli jako takhle vrhat. Uvnitř se nachází 2,5-palcový woofer, 1-palcový tweeter a 2 pasivní radiátory. Podobná sestava jako v případě druhého repráku, akorát v menším balení. No a zesilovače tady mají výkon 2x20W. Co jsem ještě nezmínil, celkem důležitý detail, oba dva repráky fungují na baterku. Větší DB1 má 10 000 mAh akumulátor s výdrží až 20 hodin na jedno nabití. Stejně dlouho by měl vydržet i ten menší, ale stačí mu jenom 7,5 000 mAh. Tak jdeme zapnout a vyzkoušíme si, jak hraje tohle menší provedení. Tohle mě fakt baví. S tím byste si mohli fakt házet. Ale samozřejmě neručím, jak to dopadne, když vám to spadne. Tak jo, jdeme zkusit menší S1.
Já myslím, že na první pohled slyšíte, v čem je rozdíl. Ty basy tady nejsou zdaleka tak mohutný jako u DB1. Ale pořád to není vůbec... To není vůbec špatný. Je to zřetelný? Ale hraje to pěkně, jako hodně pěkně, na ty rozměry hodně sympatický, má to opravdu nějaký prostor, má to nějakou hloubku, vejšky bych opravdu potřeboval malinko zvýraznit, to si možná můžete nastavit ještě třeba v equalizéru nebo tak podobně, ale jinak sympatický. Jdeme zkusit ještě něco dalšího. Mám tady tuhle syntiáckou vypalovačku. Ten zvuk je trošku do toho teplejšího spektra, jo, je malinko v té nižší poloze. Hezky vás to hladí, fakt příjemný. Ale tady slyším, jo, tady mi chybí malinko tady na mikavis, tam by to chtělo malinko posunout. Ale jako suma sumáru, slušný. Není to tak dechberoucí jako u toho většího, ale vzhledem těm rozměrům, sympatický zvuk. Jdeme zkusit ještě tady tu vypalovačku na tomhle větším. Jenom tak pro porovnání. Tak a jedeme DB1. To je slyšet jak vláze. Musím říct, že z těchto dvou repráků se mi ta DB1 líbí rozhodně víc, než tady ta menší S1. U té S1 se přece jenom v cenové kategorii kolem 6000 korun dostáváte do docela slušné konkurence. Zkrátka, hraje to pěkně, ale nesednete si z toho na zadek. Naopak, DB1, kromě toho, jak pěkně vypadá a jak krásně je zpracovaná, má navíc ještě i nějakou tu unikátní vlastnost, kterou jsou fakt brutální basy. To je, krásně se to nese, úplně ten reprák se tady klepe s tím stolem a má to neskutečnou sílu. Jako, tohle je hodně sympatický. UB plus DB1 Double Bass. Double Bass, no, on to fakt má asi Double Bass. Napište mi schválně, jak se vám tady ten repráček líbí, anebo jestli dáváte přednost tady tomu menšímu, se kterým si můžete třeba házet, ale radši to nedělejte. Napište mi schválně do komentářů dole pod videem. Já vám každopádně moc díky za pozornost, tohle bylo dnešní video po delší době s nějakýma bezdrátovýma reprákama, který se za mě fakt povedly, především tenhle bílej. Ten je fakt hezký. Jestli se vám dnešní video líbilo, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat tenhle kanál, aby vám neutekly žádný nový videa na tlačítku tady dole pode mnou. Další videa jsou taky tady a tady, tam se běžte taky podívat a těším se na viděnou zase příště. Tak ahoj. Double Bass. Pěkný.